pány, kategorie 15-16, pešek nebo pokorný. Zemničku tak Jirka Obrno, ten tam trošku za... A Jirka Obrno to zahazuje! Jirka Obrno to zahazuje! A na šestí se rychle zvedá, takže budeme jít vážnýho. Víde smrti a dánský mancel na 6 na 1. Kuba Pokorný na 2. Na trojce Jirka musí ho potom na 40 minářinka po pádu. Se nás zvedá Jirka Obrno po páté místě. Víde ze druhé zatáčky, pešek stále drží jedničku. Pešek drží jedničku, poky a vyrenovice. Na trojce musí ho na 40 minářinka, ale po